absolvoval test na detektoru lži, kde odpověděl na 52 otázek a 21 z nich bylo vybráno pro tento soutěžní večer. Prosím, přivítejte Petra Hrabíka. Dobrý večer, Petře. Já vás zdravím. Vemte místo. Tohleto horké křeslo bude patřit jen a jen vám v průběhu celého dnešního pořadu. Cítíte se dobře? Výborně. My jsme se doslechli, že jste zkušebním komisařem v autoškole. Kdybych zvolil vaši retoriku, vašeho řemesla, možná bych se měl zeptat za pár... Tam se ho hned zpýtají, či bral nějaké úplatky, dívaj se. Kovalo se vám dobře v tomhletom horkém křesle? Zaplat pan Bůh, dobře. Je to pořádku. Ještě dřív, než se pustíme do soutěže, měli bychom přivítat i vaše patrony. Prosím, představte se. Já jsem Petr a jsem syn. A já jsem Petra, přítelkyně Petra. A já jsem Tomáš a jsem syn. Výborně, děkujeme za představení a teď je to jen a jen na vás. Čeká nás první otázka za 10 000 korun. Lhal jste někdy, protože vám to přineslo prospěch? Ano. Tato odpověď je... pravda. Začínáme hezky z ostra. Petře, no nevím, jestli jste ve správné soutěži s takovouto odpovědí, ale každopádně nechcete k tomu něco říct, nechcete to objasnit. Zdali to byla individuální situace. Já si myslím, že jako dítě jsme to zkoušeli na ty rodiče všichni a vždycky jsme třeba zalhali, když bylo potřeba. A. Petře, jdeme k otázce číslo 2 za 10 000 korun? Ano. Otázka číslo 2. Zastavil jste někdy v časové tísni na místě pro invalidy? To není směšná otázka. Jste zkušebním komisařem v autoškole? Mělo by se říct, že ne, ale já jsem taky člověk normální, běžný a já si myslím, že to každý někdy potřeboval zastavit. Nebylo kde. Nepovídejte. Určitě. Já si myslím, že ano. Tato odpověď je... Já jsem tě stal. Pravda. Já furt parkujem elektriku. To město rok není obsaděn, tak tam zaparkuješ. Jo? Dokonca aj Baty má v garáži, má město, které je kripovské a to má jeho Macoopera. Ale píču. A taky s představou o tom, jak ti zkušební komisaři vykonávají svou práci. Znáte předpisy? Takže znám, měl byste je znát dokonale. Určitě znám dokonale. A přesto občas zastavíte, jste normální člověk, říkáte to tak běžně. Pardon, já netvrdím, že teď to dělám. Otázka zněla, jestli jsem někdy zastavil a já jsem zkušebního komisaře dříve nedělal a mohl jsem zastavit v době, kdy jsem zkušebního komisaře nedělal. Máme za sebou dvě otázky, zbývají nám čtyři otázky, které nás dělí od první výhry 10 000 korun. Pustíme se do otázky číslo 3. Ano. Tady je. Jste lhostejný k lidskému neštěstí. Jste říkal, začneme zlehka. Tady jsem čekal, že tolik přemýšlet nebudete. Jako zkušební komisař. Nevím, jestli to dal otázku. Co znamená? Ti to je jedno, keď někomu... Keď někomu prostě, keď někdo má špatný život alebo něco. To mi je jedno úplně. Je to prostě ukradnout. Myslím si, že ne. Tak to vaše odpověď je tedy ne. Ne. Tato odpověď je... Lež. Lež. Chcete nám k tomu něco říct, Petře? Nevím co, já jsem přesvědčený o tom, že my lhostejný lidi nejsou a... Co vaši patroni? Možná jste ani nečekali, že ta soutěž skončí tak brzy? Tak je to hra. Je to hra. Je to hra. Je to hra. Přesně tak, řekl jste to správně, ale v tuhletu chvíli naše společná hra, Petře, končí. Nedávám děkuji za účast. Věříte vysvětlení Martiny, že dítě nechce proto, že stojí spoustu peněz a starostí? Ano.
Ty koko, tak ty... Tato odpověď je... Ty pičo. Pravda. Čo jsi viděl? Že to je víc chlap jak on. Mega mozok. Já vám teď chvíli dám pokoj, Radku, protože tohle to je téma, které bych velice rád rozebral s Martinou. Nestává se často, aby žena v tak mladém věku zásadně tvrdila, že dítě stojí spoustu peněz, je to spousta starostí. Martino, co nám k tomu řeknete? Já děti prostě nemám ráda. Nemám děti ráda, nechci děti. Já vím, že každý k tomu má svůj názor, že mě můžou spousta lidí k tomu odsuzovat, ale prostě v dnešní době mně to přijde, že I feel you, dog. Prostě finančně člověk, který, já nevím, třeba vydělává prostě třeba 15 000 čistého, tak prostě nemá v dnešní době, kolik stojí třeba kočárek nebo spousta věcí, tak prostě nemá šanci ho uživit a dát mu prostě ten komfort, který prostě to dítě třeba potřebuje. Byla byste nám ochotná, Martino, odpovědět na otázku, jestli jste opravdu přesvědčená o tom, že v životě nepotkáte muže, se kterým byste chtěla mít dítě? Určitě. Určitě. Víte co, odpověď nám nedávejte, já mám pro vás návrh. Jestli budete souhlasit, my vám tuhletu otázku položíme přímo v zákulisí studia na našem polygrafu, čili detektoru lži. Připojíme vás na něj a pokud nám odpovíte pravdivě na tuhletu otázku, máme pro vás připravenou prémii 10 000 korun. Budete do téhleté hry? Určitě. Radku, vy buďte tak laskav, správně uvolníme místo Martině, která zaujme horké křeslo. Jaké to bylo na tom polygrafu, Martin? Tak nervózní. Představovala jste si, že to bude jednodušší? Určitě. Ono je třeba říct, že ten polygraf opravdu zaznamená jakoukoliv výchylku, ať je to tlak, tep nebo třeba povrchové napětí kůže, to všechno se tam dá změřit. My vám teď tu otázku položíme přímo ve studiu. V případě pravdy od nás dostanete prémii 10 000 korun. Je to jasné? Ano. Martino, jste přesvědčena, že nikdy nepotkáte muže, se kterým byste chtěla mít dítě? Ne. No. Tato odpověď je pravda. Novida, já vám gratuluji. 10 000 korun je vašich. Vy se můžete, Radku, opět posadit. Martino, ale ono nám to tak maličko koliduje s tím, co jste nám tady prozradila před chvílí. Třeba někde uvnitř. Třeba. Ve vás je ta snaha, je takový ten sen, že by se někdo ideální ve vašem případě mohl objevit. Každopádně jedno jisté, že Radek... Myslíš, že by tam vyšlo mně? Co by tam vyšlo mně, si myslíš? Když jsem přesvědčený o tom, že ji nechcem? Co to pípe? No, ale ti říkám, že za rok se to změní. Zase ten vyjebaný mrazak. Budu mi píska v uchu, alebo... rest a budeš mít děti. Budem malej dubničan. Ani kokot. Víš to, když člověk tady ti raz večer svízel na malte, chytí kokotka večer, tak hned zjistíš, že ženská je ono a pověš, že chceš děti radši, že nebudeš život, už nebudeš mít nič mát. Však jenom, aby se nestala nějaká nehodička na malte. Ty kokot, no. Nějakou skubánku nějakou. Radko, jak se na to tváříte? Nevím, co na to říct. Myslíte si, že Martině vyhovujete po sexuální stránce? Ne. Tato odpověď je... pravda. Tady máš ty brachy. DJ, no vykládejte. Chudák. Nesom. Přehánějte. No, přehánět nebudu, ale v podstatě dojde ke stereotypu u mě vlastně, když mám určité starosti, tak vlastně není ani fantazie v posteli a to se pak odráží. Martino, jak se na to díváte? No, já čekám nějakou změnu, no. Pořád. Že by se měl třeba přebarvit, nebo přibrat 20 kilo. Právě to je o té kreativitě a že když třeba má nějaké starosti, tak to prostě je to stereotypní. A nemáte pocit, že byste tomu mohla pomoci třeba i vy? Já tomu i pomáhám, takže... Jo. A nic na plat, pořád. No.
Pořád nic. Pořád nic. Marná snaha. Dnes mi došlo smutno, myslel som na teba, hneď sa mi zdvihla nálada, lenže pár sekúnd na to mi došla SMS-ka, že mi zavreli deda, lebo sa snažil vykradnúť vietnamský obchod. Zavolal som ľudom šapež na vyšších miestach a že budem dostávať jeho dochodok. Čo kurva? Čo ti to jebe, citrus? Ticho? Počkaj, idem zavrieť mrazák, lebo mi tam pipo chce čosi. Tam zatím chybělo Maťo Bic, zatím donejte.